večer, vážení přátelé, i vy ostatní, u dalšího dílu Neanonymních alkoholiků. Já vás vítám. I já, ahoj. A já jsem překvapen. Ale jako rozhodnutí jako bylo jasný, to jsem si nevymýšlel. Ale dneska, jak jsme byli nakupovat, tak jsem si tak jako říkal, že by to večer chtěl nějakého panáčka. A já jsem říkal, jo, začal jsem natočit ty alkoholiky. To, no. to je ten duch, ten spirit. Nevím, jestli mi to tak jako jestli to bude úplně dobrý jako každý měsíc, ale zatím uvidíme, no. Takže, no. No. He? He? No. Takže čím začneme? Začneme tady ode mě. No tak můžeme, je to nová sezóna. Jako, pátá, můžeme začít klidně zprava. Ty, a já do tohohle dílu vkládám velké naděje. Jakože prostě buď mi to bude chutnat, nebo to aspoň nebude hnusný. Hmm. Takže co tu máme prvního? Captain Morgan White Rum. 37,5%. Povíš nám k tomu něco, Luky? Něco jiného než... Takže kapitána Morgana si znají všichni. Hlavně tu spiced variantu, velmi populární. My jsme v našem pořadu měli Dark Spice, čili tmavej, kořeněnej, který byl vynikající. Ten klasický spice je takový profláknutý, kromě toho mě z něj pálí žáha. Kvůli tomu barvivu, co v tom je. Podle mě jsou mnohem lepší spice tramy. Třeba Oakheart, to jsme tady prozbírali, že jo? Než tohleto. Co se týče bílýho rumu, tak jsem ho viděl někoho ve světě, nějaký ty ochutnávače alkoholu už před, já nevím, x lety. A u nás se objevil, mám pocit, že až tenhle rok, že předtím prostě bílej Morgan tady nebyl. Asi ne, i když teda asi furt jakoby vybavil tři flašky kdysi dávno. Když jsme s otcem pívali rum občas, tak... Jako bych si vyboval prostě tři Morgany, ale nevím jako prostě jako co to bylo ten třetí. Že opravdu tady byl, že jo, Spiced, potom ten tmavej. No. A potom k tomu přibyl ten tmavej. No a ten přibyl někdy loni, že jo. No před loni, těžko říct. Teda nevím, ale možná si to pletu s Havanou, jakože ta bílá tady byla vždycky totiž Havana. Každopádně bílej rum. Nezraje tolik, nebarví se, nedává se do žádných sudů, je to vlastně ten čistý produkt de facto. Takže je vlastně dobrý, pálenka z třtiny. Jako, ano, je dobrý na koktejly. Tady se to vlastně píše, servírujte s kolou nebo v mochitu, nebo v mochitech, abych to překladl správně. Ale já mám bílej rum rád, protože je takový příjemný a dobře chutná. Takže můžu si to nalít do té koly? Ne. Aha. Později? To říkáš, že to tam mám dál. Já jsem říkal, že to tady píšu, a taky jsem říkal, že máš mluvit na hlas. A voní strašně sladce teda. No, tam se tím líh spíš. Ty vole, ne. OK. Oj. Dáš? Tak ne. To ti úplně zjišli chlupy. Chutná docela zvláštně, no. Ježiš, já mám spocený ruce. Ale jako... Já chápu, že teda je to prostě obyčejný Captain Morgan a nemůže to srovnávat s nějakou rezervou, ale pamatuješ prostě na toho platinovýho Metuzaléma? Ty vole. Musím říct, že je to zrovna tak dva dny zpátky. Jsem měl chuť nějakýho panáka a byl jsem ještě ve skříni Santa Mariu, ten bílej rum. Jo. A ten je hrozně dobrý a mnohem lepší než tenhle ten. Jo. Co vrč, ochutnala jsem? Ochutnala jsem, bohužel ochutnala. To nějaká co? Hele, jak by to asi hořelo? Nehořelo. Ne? Ne. A to málo. Málo procent. Mm. Jako do ohně to hořit bude, ale samo by to se jako chytnout nemělo. To je v tom hodně cukru. Jako voní to hezčíš, než to chutná. Je tam taková zvláštní pachuť to ty. Mm. Ta Santa Maria byla mnohem čistší. Tady mám pocit, jako kdyby tam bylo něco. To je jako kdyby si Volís prknul a pak si dal bílej rum. Jo, já tak nějak bych to popsal prostě. Zajímavý. Jo, možná proto už na té flašce napsaný, že prostě koktejl nebo s kolou, no.
Taková jakoby mírně dřevitá chuť, ale taková nepříjemná. Varování předem, jo. Nepijte to samotný. Nepijte to samotný. Ale ještě uvidíme, co dělá velký panák. Ale alkáč. Velký panák, jo. Musíš vypadat ten kýbl, že bych to rovnulila do něho. No a potom, ne. Wow. Hele, udělala jsem to jak hrdla, že jsem to tam posolila bez polknutí. A je to dobrý. Ona se tam nalila prostě. Jako když už zmíníš hrdlu, tak teda bych měl zmínit jeho hlášku, kterou připisuje mně. No, nechtěl jsem mu tam, ale dal jsem to, nebo jak to říká. Češi to není dobrý. No není, ale jako dost to není dobrý. Takže zatím minimálně ještě, jako než se dostaneme na konec řadu, tak nejhorší Morgan zatím. Bezkonkurenčně. Si jo. A jeden z těch horších rumů. To sakra teda. A když si ulísneš rty, tak jsou sladký. Bodkole, no. Tam ten sugar. Ty jo, fuj, to je hrůzný. To už i ta 60% finka byla lepší. To jsi neměla. Po. Ty zase mluvíš o Koskenkorvě, protože to z Finlandie. Aha, ne? No tak 60% Koskenkorva byla lepší než tady tohle. Finsko jako Finsko. Přesně. Finlandia. Jedna hvězdička a jalovina, Luky. Dobrý. No tak, já bych to řekl takhle. Dobrý to není. Já zase nemyslím, že to je tak strašný. Já jsem tam neměl jakoby nějakou reakci na to, jako že by se to šlo na zpátek nebo tak. Já říkám 5 z 11. První ochutnání bylo hodně ošklivý. Když jsem to nalala do toho krku, tak to bylo lepší. A tak 4 z 11. Já jako ještě i vzhledem asi k těm očekáváním, která jsem od toho měl, tak jako asi jsem měl horší věci, teda jako asi ne. Určitě jsem měl horší věci. Myslím si, že i jsem měl horší, nebo že i věci, kterým budu hodnotit stejně, nebo který jsem hodnotil stejně jako budu tohle, tak byly třeba hodně z nich bylo i horších, ale i tak mi to nedá 4 z 11. Tohle to prostě není dobrý room. A ještě jsem zvědavý potom na závěr to někdy zkusím, jako to ne nikdy, na závěr to zkusím s kolou. Jestli to třeba bude odporný jako zemědělský room. Přesně a ten jsem si vzpomněl taky. Mně přijde, že je mnohem blíž tomu zemědělskému rumu, než jakoby nějakým jiným bílým rumům, co jsem pil. Ať už kýrám, nebo prostě tyhle ty. Člověče, jo no. Jo. No uvidíme, co to udělá s tou kolou. Právě, že tam v tomhle není ta odporná chuť toho zemědělského rumu. Bojím se zeptat, co je to zemědělský rum. Ale to už jsme tady probíhali, podívej se na starý díl. To je Rům Agriko. První rumový speciál. Jsi si nás jítečko s Ježíkem teda. Ne. A vůbec se, ale jako, ten proces je nějaký jiný té výroby, ale je to odporný, je to úplně přičerý. A tak měli jsme jeden třeba jiný, jsou tak hnusný. Víš to, hele, to uděláme někdy, tyhle, víš, to se další nápady zase na ty díly, tyjo, to je špatný. Ochutnávání věcí, které byly hnusný, tak stejný druh, ale nějaká jiná značka. Jo, takže Calvados, zemědělský rum a ještě něco třetího do party přibereme. Bokma je firma, to je blbý, no. A to byl Oude je never, že jo. Tak a já, no, uvidíme, jestli by byla půl litrovka. Protože litrovku... Třetinka by stačila. Litrovku starýho je never už kupovat nebudu, tyjo. Tak. Tak. Co tady máme dále? No. Ano. Vezmeme prostředek anebo překročíme k dalšímu Morganovi. Jsi teď vzal toho Morgana? Že jo, protože já si myslím, že tohle bude taky výrazný, takže si to necháme na závěr. Tak co nám k tomu povíš? Nic. Počkejte, je to Captain Morgan Jamaica Rum. Jamaica? A je to takzvaný... A není to black, ale pozor na to jako jo. Ale mělo by být dark? Koukám, že tady jako není na tom ta česká nálepka, takže jako... To je z duty free na tom letišti. Jo, protože kolik tam české je, si všimni.
Já, jak mu říkají v obchodě tomuhle rumu? Tmavej. Tmavej, asi tmavej, no. A má to 40. Aha. To prostě pravej rum. A tohle mělo 37? A půl. A půl, no. Takže Martina nám řekneš ani nic jakoby k tomu, k tý... Nějakou historii? Ne. Společnosti? Ne. No tak vzhledem k tomu, že Morgana už jsme tady měli, a protože už jsme tady měli i toho bílýho, a to jsem věděl, že tady bude, tak jsem předpokládal, že něco řekneš ty, takže vlastně není moc jako co dodávat. Já jsem byl překvapený, že jsem nestačil udělat rešerši. Jenže tenhle ten tmavý je podstatně tmavší, nebo že vlastně tmavší, než jsou ty standardní, normální, jako rumy. Tmavší než tu zemák, ne? Hlavně. A tak tu zemák, já jsem spíš myslel třeba konkrétně tu Havanu, která vlastně ta, co není třeba sedmiletá nebo to, tak je vlastně docela světlá, takže tohle je opravdu hodně tmavý. No. Ty vole. To smrdí úplně stejně. Ne, tohle smrdí jak nějaká tinktura. Smrdí hůř. Propolis, ty jo. Propolis, ten voní, ty jo. Přesně. Mně to připadá úplně stejně jak ten bílej, teda podle toho smradu. Mně je horší. Mně je horší. Podle mě tady tohle bude víc hořký než tady tohle. Hořký? Jako moje teorie, jo. Rumy jsou dobrý. Ale na Captain Morgan. Ale vyloženě tyhle ty tmavý rumy, ty jako moc dobrý nejsou. Nebo jsem jich moc dobrých nepil. Jako ty kořeněný rumy jsou dobrý. Tu zemák, což jako není vyloženě karibský rum, ale to je zase trošičku něco jiného. Dával jsem si, já nevím, Navy Passers Rum. Nic odpornějšího jsem nepil. Navy Passers. Daily. Navy Passers Rum. Panák prostě, já nevím, si stál s to páďo a odporný to bylo úplně strašně. A vzpomínám si třeba, jak jsme tady měli ten 30% ten likérek. No. Ten byl dobrý. No. Co jsi říkal před tím natáčením? Nebo na začátku? No já to tak bývá, no. Že do toho vkládám velké naděje. Velké naděje. Velké naděje, že už si to nikdy nekoupíme. Tělo. A nepřekvapuje mě, to je to fakt hnusný. Jo, ale to je hořký. Hele? By to chutná, ne? Ne, co to mám na jazyku, tyjo? Tady tam zůstalo něco. Takový to, co díky jakoby lepidlo? Stáhne tu pusu. No, ne, jako prostě, kdybyš odlížnej známku nebo něco takovýho. No. Ale ne to sladký, ale takový ten hnusný dojezd potom. The fuck? Není to nejhorší. Jako ten dojezd je divný, ale taky zatím je to chutná víc než ten bílej. Ale tak jako velice těsně teda. Wow. Teda teda říct nemůžu. Bílej aspoň mě le. Le. Le? Teď to jako kdybych já volí si to... Co takový to lakovaný dřevo? Který bylo, nebo lakovaná dřevo tříska, která byla dlouho na dešti a pak uschla. Takže taková zvlněná. Vidíte, co všechno dokáže Luky poznat tyho jazykem. Zvlněnou tyho dřevo tříska. No, tak to prostě volízneš a potom si hodíš panáka. Ty bys si měl změnit práci. To by je škoda. Tam, kde seš. Myslím, to jo. Tak. A v druhé. A do dna. A země nechce, tyjo. To mi fakt nechce. Proč je tato značka u nás tak populární? Proč? Mají dobrý reklamy. Ale pravda, to jo, marketing dělá hodně. Třeba jo, ale... Už to taky přišlo. Fuj, ne. No? Já to řeknu na rovinu. Morgan v této republice má pouze jeden dobrý produkt. A to je ten tmavý kořeněný rum. Který má tu čokoládovou chuť, ten je vyloženě dobrý. No jsme se tady shodli v tom rumovém speciálu. Já si to pamatuju, sice takhle nepamatuju si jak chutnal, ale vím, že mi chutnal. Na rozdíl od vlastně všech ostatních. A to myslíš toho Spiced?
Ale Black nebo Dark Spice. Dark Spice, ten je jak čokoláda, prostě nějakou chuť dobrou. Super. Vlastně když zmiňuješ ty tmavý rumy, tak Kraken taky nebyl moc dobrý, co? Mm-hmm. Ale měl dobrou flašku a etiketu. Ano, prezentace dobrá. No a jako když jsi to zmínil, že v téhle republice jako dělá Morgan ještě jiný rumy, který tady u nás se neprodávají? Nevím. Mám skoro pocit, že ne totiž. A tím pádem by se to dalo i globálně stáhnout, že existuje jenom jeden dobrý Captain Morgan a to není ani jeden z těch, co tady máme. A je to opravdu jenom ten tmavý kořeněný. No tak víš co, další flaška, další produkt, co se dá zkombinovat s kolou, tak... A nebo Luky, až budeš točit to s tím tomatovým džusem, tak tam můžeš dát Morgana. Vezmu si brokolici. Will it better? No to si sebou syrachu. Nevzal. Že bychom zrovna udělali pokus tyjo, syrachu do bílýho rumu a do černýho rumu. Mali jsme se podívat v tom. Alberto, na syrachu. Mají tam. Jsme se mohli podívat na let's kde a lecos, no. No. Ne. Tak jo, my jsme to nehodnotili ještě. Nehodnotili. Zatím teda jako ne. No. Vážení, já mají s tím přátelé, takhle ne. Jako 4 z 11, já jsem si po prvním tom srknutí myslel, že bych tomu mohl dát třeba 5, ale ne. 4 z 11, je to jinak hnusný, ale je to prostě na stejný úrovni s tím bílem. Prostě fuj, nechci, děkuju. No tak jako, že by to bylo na stejný úrovni s tím bílým, to je jako až zase tak moc ne. Ale 5 z 11, nebylo to až zase tak hnusný. A. Mně to přišlo horší než tím bílek, takže já říkám 4 z 11. Dobře, ne, prostě ne. No. Ty vás zase mám litrovku hnusného pití do prdele. No, ty vás zahvalí. Vypijem, dáme pětníka na Silvestra. Co? Ne? Jako třetí adept. Na co? Třetí flaška. Je tady Jack Daniels, Tennessee Fire. Z příchutí z kořice. Procenta tady nejsou. 35%. A byla objevena čistě náhodou při dnešním nákupu. No, je to relativní novinka. Já mám pocit, že jsem jí viděl, že jsem no, teď ti psal, Martina, ne? Že jsem jí zahlít někde. Ne? Ne. Ne. Divný. No. Všiml jsem si jak to dopáně. Co je, máš něco naštudovaný nebo nemám. Co? Tak co se potom slápeš a bereš si řeč? Ty jsem improvizoval. Jo. Dobrý. Takže. Takže jo. Takže co? Takže. Takže i když. Takže i když. Jack Daniel's Tennessee Fire je teda whisky, je to respektive je to cinnamon likér. Čili skořicový likér na základě Jacka Danielse whisky. Je to v podstatě reakce na Fireball. Hodně opožděná, protože co jsem se dočetl, tak Fireball je obrovsky populární, je nejrychleji rostoucí lihovina ve státech. Z roku 2013 na rok 2014 se jim zdvojnásobily tržby. Takže zatímco do té doby to všichni ignorovali a nic, tak najednou se zjistilo, že to je docela oblíbený a je potřeba teda na trh jako uvalit něco svýho. Takže jako vlastně já jsem chtěl docela dlouho vyzkoušet skořicovou whisky, kterou právě v Tesku. Nevím, jak se to jmenuje, ale není levná, vypadá to jak takový ten nějaký Kentucky Jack, ale stojí asi 400 pád, jo. Ani nevíš, že jaký to je značky. Ne, teď si to nevybavuje. Je to pro mě něco neznámého, něco jako by to byl nějaký John Williams nebo něco takového. No a když jsem to dneska hledal v tom Albertu, tak ejhle, Jack Daniel's, tyho Fire. Tennessee Fire, ano. A říkal, tak jo. Od Jacku Danielsovi nevím, jestli má smysl něco vyprávět. Krom toho, že byl třeba, nevím, jestli z 11 nebo z 13 dětí. Jeho rok narození se udává, že se jednak neví, to je marketingově, pak že to je plus minus rok 1850, to má na náhrobku snad. Podle nějakých záznamů v nějakém deníku jedný ze sester se narodil v roce 47, někdy v lednu, podle jiného záznamu v září 49 zase, takže
je to těžko říct. Jistý je, kdy umřel, což je v roce 1911, to znamená relativně mladý, na gangrénu, respektive takhle, otrava jídlem, je oficiální důvod. A já teda nevím, já jsem si skoro jistý, že jsme se o tom bavili minule, ale nevím, jestli v dotočný, a nebo jestli jsem o tom prostě mluvil jen tak jako to, nebo to tam prostě... Každopádně, já se nepamatuju. No ale stříhal jsi to. Bylo to až, když tak, jsem přišla, jo, no, bylo dobrý. To, když jste nenatáčeli. No a takže, v podstatě urban legend o Jacku Danielovi je taková, že na straně nakopnul trezor, protože si nemohl vzpomenout na kombinaci, ono se mu to zanítilo a na tu gangrenu umřel. Prej to není pravda, píšu na Wikipedii, že umřel teda na otravu jídlem, až. Ano, ano. Na flašce je údajně napsáno, že established, tady to není. Z druhé strany. Někdy jakože 1800. No prostě, že ale ve skutečnosti to bylo asi o 20 let později až. Ale řekl bych, že zajímavý, že podle mě Jack Daniels patří mezi ty firmy, které ty reklamní kampaně jsou takový orientovaný hodně americky. Jo. Je to jižanská firma. No, že jo, Kentucky. Tennessee. Tennessee. To není to též, i když je to tam někde stejně, jako v této oblasti. Ale zajímavý je, že jsem si tady došel, že to je lahvováno v Belgii. Aha. Je to tady, no. No, což je takový zvláštní, prostě ty Amici, že jsou takový tradicionalisti, ale prostě má Belgičan. Hele, tak to nevím, každopádně, co je zajímavé, je za A to, že když byla ukončená prohibice někdy v roce 30, to bylo ve státech, tak v Tennessee trvá dalších 5 let, takže to tam nějak nesměli vyrábět. A co je ještě taky zajímavé, je, že v tom okrese, nebo jak se překládá county v Americe, že je vlastně zakázaný prodej alkoholu. Co znamená, že tam, kde se vyrábí Jack Daniels, tak tam si ho nikde nekoupíte. To je taková docela zvláštnůstka. No. Jinak tohle je opravdu velká novinka. Ve státech se to objevilo v březnu letošního roku. Česká republika je, aspoň podle stránek Jacka Danielse českých, je první evropskou zemí, kam to uvedli. Nevím, jsou nějaký alkáčové, že to zkoušejí na nás. A na české Wikipedii tohoto vůbec ještě jako nějak nezaregistrovali. Jo, na americké to je, na české nikoliv. Zajímavý. Já jsem na to zhradal, jakož to pojí dvě věci, co nemám rád. Skořici a co to je, viska, bourbon. No, technicky vzato jsem se dočetl, že to splňuje nějaký legální požadavky na to, aby to mohl být bourbon. Ale že oni tomu bourbon stejně neříkají a nazývají to Tennessee whisky. Tak oni všechno nazývají whisky. Všechno ne, právě třeba právě jako bourbon. Se narodí dítě, oh, my little whisky junior. Ale budeme ti říkat bourbon. No a skořice, jo, okay. Ano, a skořice, kterou mám tak rád. Jinak když už jsem mluvil o tom Fireballu, tak teďko měli nějaký producer, psali o tom. Náhodou jsem na to jako přitom, když jsem hledal tohle, tak to byl nějaký Chicago Herald Tribune nebo něco takového. Tak, že to museli stáhnout dodávku ze tří evropských zemí, tak jsem si říkal, ze kterých asi. Takže Finsko, Švédsko, Norsko. Protože, Fireball, ne tohle, to jo. Že mají dvě receptury, evropskou a americkou. A americká, no, prostě splňuje samozřejmě nějakou tu americkou legislativu, jenže nesplňuje evropskou, a to, co se týče nějaký složky, nějakého bifenolu nebo co to je, který se používá do nemrznoucích směsí. Jo, takže jako prejedovatý to není. Ale proto nám to tak chutná, jo. Nicméně prostě v Americe to do jídla dávat můžou, v Evropě nikoliv. Nalivátko, jo. Fancy. Interesting. Stáhle to. Super. Jo. Co jo. Jestli to bude hnusný. Jestli. Jako? Otázka je jak moc. Na dvou stránkách. Díky, Martin. Na dvou stránkách, kde to porovnávali s Fireballem, tak na obou tvrdili, že to je lepší. Oh. Až tak, jo.
Jakože sice možná poměr cena kvalita je lepší u Fireball, protože ten je podstatně levnější, asi o polovinu. Když pro nás ne, pokud si ho mám objednávat z Německa, ale jakože... Tak... Ale že jakože to trošku víc pálí toho skořicí a je to ale zároveň jemnější, tak jsem na to zvědavý. Musíš pro Fireball nový let do Finska, no. Prostě cítíš tu skořici, ne? Voní. No to je krásný, tyjo. Viď? Prostě cože? Jsi to chutnul? A? Ježiš, to je dobrý. Sladoučký, skořicový. Sladký jak prase a skořicový. Jak prase. To jo. Úplně vánoční cukroví z toho cítit. Teď nedobrý štrůdl, když... To je prostě taková ta úplně ta, tak vidím tu zimu, ten sníh za oknem. Že ten, jsi nasmalý, taková ta atmosféra, ten prostě má ten čajík prostě tyho s tou skořicí. Máma peče štrůdl, dá tomu tu skořici, že ti ujede ta ruka, jak tam nasype. Jsi takový ten kopeček. Je to pak, koukej to sníst. Skořicová kapsa. Je fakt, že je to jemnější než ten Fireball. Trošku. No, jako pokud, takhle, stalo to kolik 5, jo, viď? Ale bylo to vzlevněné asi o kilo. No, podíváme se, já se pak podívám na internet, kolik to koštuje, kolik se to dá sehnat. Jsi rád, viď? Proč? Kdo na to přišel, na tu skořici, aby to byla do alkoholu? Ty Kanaďani. To v ničem není dobrý. Protože to úplně vynikající. Ano, Kanaďana, děkujeme vám za to. Dej si žičku tyho z kořice. A kaž mi, jestli jí sníš. Já jsem blázen, to jo. Z kořicová challenge? Ano. Ne, u mě v bytě. Stačí na to tvoje, ty jo. To, kvasnice. Já. Smetane. Ty jo. Už jsi to snědli? Ne. Ty ne, si namažeš na chleba, ne? Si to sám namaž na chleba, ale. Samozřejmě ne, v takovýhle vrstce, ale to je málo, jo, mi to můžu přidal tu stůl. Do toho stůl, ty tam žereš jaký různý prasárny vždycky. To by mohlo být dobrý. No, to říkám. Tak já už dělám málo, ne, prostě to, oni si to dají fakt málo, protože v těch malých. Ale zakecávejme to a pijíme. Já nechci úplně jako. Ty vole. Wow. Jako? Ale je tam něco takovýho, nevím, jestli to ani těma rumama předtím. Ne, dobrý. Dobrý. Cítíš se nějakou pochuť? Ale jakoby něco mi tam, co mě dráždí. Tak to už na tady tohle stovíš. Ale... Jako je to dobrý, ale ten Fireball chutná víc asi. Mně tady tohle přijde fakt takový jemnější a víc skořicový. A nevím, kolik jsem dal Fireballu, ale teďko tomuhle z tomu prostě dávám 8 z 11. 8, jo. A myslím si, že až se to nachladí, tak to bude úplná pecka. No pokud to dneska nevypiješ, tak se to nachladí, no. No. No, jako oproti tady těm dvou propadákům. Tak 9 z 11. Mňamy, mňamy. Tohle je daný hodně, jestli máte rádi skořici. Já ji rád nemám. Což je ten problém. A takhle, že to je viska. No bourbon bych vůbec nepoznal, protože to je sladký prostě, jak cumel. Ne, to je prostě slazený se tou a tou skořicí daný, takže... Karamelem. Jako whisky nebo ne. Hele, já nevím, jako poznal, jo, poznal by to člověk vůbec třeba od Gold Strike? Jo, ten byl úplně jinačí chuděvě. Vidět než krám, to byl silnější. Byl silný strašný. Byl silnější teda, no, a sladší možná. Ano, se sladší, no. Ale jinak jako v podstatě jako viska, vodka, ne? Ale takhle. Nechci k tomu být vyloženě nefér, protože říkám, je to daný tou skořicí. Jo. Takže není to pití, který bych si vybral, ať už kvůli té sladkosti, nebo kvůli té skořici. Ale říkám, 5 z 11 prostě.
Dá se to akorát prostě, to je jako kdybyste, já nevím, fakt žrali tu skořici prostě. Si dali prostě dvě polívkový lžíce skořice. Ano, domácí návod. Jedna sklenice vodky, dvě lžičky skořice, zamícháme a pijeme. Střtinový cukr, rozvažený. Ale tady do tohohle. Se do rajky je neveru. Neříkej rajky je never, prosím. I ta kola je taková nesladká. Že jo? Chceš tam dát tohle? No, já každopádně jdu vyzkoušet. No, počkat ještě. Ty chceš dát nejdřív mě nějaká, než zabiješ chuť tady tímhle? Ač. No. Test, viď? Přesně, jako to je jenom... Tak, povedej. Mám ti to vybuchnout? Já jsem o to zvědav. Nevím. Jako? Ano, hustý. Není to jako zemědělský rum, který byl s kolou ještě horší, tyjo. Světový unikát. Je to lepší s tou kolou než samotný. No ale dobrý to pořád není. Hele? To chceš tě prostě trošku ty limetky asi a já nevím čeho. Hele co? Citrony tam jsou. Nechci. Zkoušeli jste konzumění s Coca-Colou? Asi ne, tyjo. Aspoň jenom. Co mi ne, že jo? Ne na sobě, pravda. A bylo to dobrý. Jo. Něco očekávaný efekt. Už to vlastně nebyl. Minule jsem byl proti, že to chceš ukončit. Teď jako... úplně na tu tvojí vizi vidím. Si dáš takovýhle pití a řekne tyhle. A říkáš si, proč? To je asi jako nějaký pravidlo, jako alkohol asi nemá být dobrý. My to lidi nepili. Jako aby tě to odradilo toho starce alkoholu? Ano. Aha, tak já začnu míchat asi tam, no. Můžeš, no. Tyhle, ne. Možná bychom si mohli trošku popovídat, jak jsme dopadli po minulém díle. Já se nezapamatuju, a co se dopadlo, se nestalo? Já jsem skoro nestala do práce, no. No. A co jsi tam ani nenatáčela? Jidáš nešel do kina, překvapivě. Ano, nešel do kina. Já nevím, jestli jsme o tom mluvili tady, že má jít do kina. Já myslím, že jo. Blbec. Tak nešel do kina. Čekej, takhle. Já jsem dopil vanilkovou vodku. Nevíme jak. Celou, aby bylo jasno. Druhý den jsem strávil prakticky v komatu. A jenom jsem tady ležel na gauči. Průběžně jsem spal. Koukal na televizi, spál a to bylo celý den prostě jako jo. Ano, a někteří tady vstávali v 7 a šli do práce. No já to už si říkal. Jsem říkala, že jsem skoro nevstala. To se probudila čistě náhodou. Hrdla, jak psal, že ho bolili ho celý den játra, to jsem ani nevěděl, že jde. Jde, no. A on si na to něco koupil, prej? Jo. Ostropestřec. Je ostropestřec. Ten sice pomáhá, ale ne takhle akutně jako. No ale čistě. Jo, to jo, já vím, že mě ho kdysi koupila matka. Že já tě ho takhle popijím, po popíjení. Po popíjení, po popíš. Ne, ten cukr v tom. Tak příště dáme to nealkoholické, ty blak. Bleh. Přesně, jak to v tom plave, no. No a já jsem byl v pohodě. A pak tady někdo dal zvratky do kýble a tvrdil, že jsou moje. A já si nespomínám, že byly moje. Takže moje nebyly. Děláme rozbor. Tyhle, tak já tě přitom příště doma vyfotím a natočím, jako. Protože tě, hele, viděli tě přitom 4 lidi, tak jako... No, to se domluvili, prostě konspirace. Protože jsi mi zakázal, bych natáčela, který byl zvědět. Jako, já si jako vzpomínám, jak jsem pak odešel, všechno, ale že bych fakt zvracel, se nepamatuju. Ale já si třeba vůbec nepamatuju, jak jste odcházeli z hrdu. Jako... Dobrý. Si pamatuju Jidáše, který blbec si vzal na záda nějakou tu baskytaru, nebo co to tady měl sebou. A pak šel na hejzla, shodil mi tam půlku věcí z těch polic, že jo? No, já jsem si říkala, že tam jsou poskazovaný všechny věci. Ty vole. Asi jo. Zavrlo se. Hej, stabilní člen kádru. Já bych to dala sem doprostřed. Já mě. Hello. Sweetheart.
Přesně, jenom takhle. Ne, to jo. Jeden za všechny. Všichni do jednoho. Ghostbusters. Ghostbusters? Přesně, nechte mi ho tady. A využiju. Zase. Mám, že ne. Co je to hnusný? Já to trošku, zamíchám, aby ten cukr se tam promísil, což je důležitý. Jo, počkej, co já tady mám? No tak to ne, ty. To je důležité, ten cukr se tam promísil v tom. Tak si k tomu čichneme. Nedělej to. Ty vole, to smrdí. To je jako... Prosím. Kdyby si, Martine, vzal tu desku dřevěnou, nalakovanou, která zmokla, uschla a posypal jí skořicí. A přijde to ještě bliskyřící, tyjo. Wow, to, a ty vole, agresivní. Fuj, ale to má ten byl jenom s tou kolem odporný. Jako, je lepší než samotné, ale furt je to hnusný prostě. Překvapení. Tak tohle je poslední díl. Nevěřte mu. Jak si říká, show zrušena, cancelled. Discontinue. Ne, ale on hiatus. To buď rád, že máme živý show ještě. Vždycky mezi těma dílama. Budeme živě v Karlíně, v divadle komedie. Přijďte se podívat. V semaforu. Free entry, ty jo. No i dáš furt, já nevím, mluvil o tom minule, nebo? Mluvil, no. Kdybychom měli na to živý vystoupení, ty jo. Tak něco. V té vodárně. Podium a dobrovolníci. Ty a ty. Pojďte. Přesně. Ochutnáváme to jenom jako trošku, nebo to do sebe až kupáme? Ochutnávám, jak chceš asi. Tédle to tak pět. Co? Ale tuk. Jako... Já to... Něco divného se skořicí. Deska. Divný Captain Morgan, tyjo. Fata kapitána Morgana. Kýbl? Oj. Člověče, má takovou pivní chuť. Pivní? Pivní, no. Má takovou hořkou, jako... Když máte to pivo u postele dva dny. Hele? A pak se napijete. Fakt je to zvětralý pivo. Jo. Ale není to zase tak nusný. Okay. Smrdí to odporně, ale... Kýbl on standby. Steady. Písničku Tiny Tarlin, We don't need another hero. So simply the best. We don't need another hero. Simply the best. Simply the best. Cipu tu pes? Co jo? Ty vole. To jsem vymyslela, ty žena. To je těžký pokon. Aha. Já jsem si říkal, že to je takový fanankovský. No. Fuj. To mi fan špíče. Ty jo, ale jako... Si to jako dral se zpátky, ty jo. To vypadl hodně na jedno. Oj. Ty jsi to nedal ten průtok, víš. Já jsem totiž doufal, že tohle to spasí, že to přebije. Ty vole, ne prostě, ty Morgani se v tom prosazujou. Aha. Přebije to. Ale ne. To... Ne, tak jako ta skořice jako je dominantně aspoň tou vůní. Já si to budu vychutnávat za těch 5-10 minut. Ne. A ne, tohle hustý, no, ale to chuť toho zvětralýho piva, kdybyste měli ještě sklenici volepenou s kořicí, no. Akorát to pivo má asi 40%. Přesně, jestli dáte tu skořicovou kapsu a potom zvětralý pivo, tak to chutná přesně. Zvětralý pivo, do toho nasypeš ten celý pitlíček tý skořice. Ne, jako... Než tam prostě, ještě ty, kvůli, teda ty tyčinky, koupíš nějaký skořice. Takovou tu pečivo skořicový a teď jako ty skořice tam je fakt hodně, tak to sníš celý. Nemáš tu čím zapít a jenom to zvětralý pivo. Tak si k tomu dáš ještě lékořice. Tak přesně, tak to chutná. Chuj. No.
Já přemýšlím, co jakoby nesnáším víc, jestli pendrek nebo skořici. Není pendrek derivát skořice? Ne. Určitě. A tak máte je to ani... společný, jo, že to je z rostlin. Přesně to stačí. Jo, to bylo. Kit. Tyba, to snad to je. To... Jo, ale tak takhle špatnýho mě nějakou jsme tady zase dlouho neměli. To ne, no. A tak jako ono to není hnusný. Ale... Je. Není. Je to ten mě nějak minule, ten byl silnej, potentní. Ale ne tak hnusný. No, tak jako ono to voní po té skořici, ale... Chutná to tady potomhle. Oh! Wow! ta skořice, no tyva, ta skořice. To je přesně takový ty, to já se furt divím, že jo, jak už jsem tady říkal. Jak prostě lidi přijdou na to, že prostě šneci se dají jíst, prostě. Co když vidíš šneka, řekneš, jo, ten je jedlej prostě. Tak prostě to samý jsou s kořicí, hele, prostě nějaká rostlina, tak to rozemeleme, nebo co to je, kořen, nebo... Kořen ne. Já, není to kůra? Kořen? Nejedno, každopádně... Když si to najde a dá titulek. Aha, tak. Jak každopádně přijdeš na to, že hele, tak to vykopu, teď si něco udám a sním to. Hele, je to hnusný, co s tím ale, na ale tak vem si, tak jako, takhle to máš v podstatě skoro se vším, ty vole, vem si pivo. Jak ti napadne, že vezmeš tamhle prostě nějaký kusy kytek, prostě povaříš to, ještě s nějakýma jinýma kytkama, který necháš, já nevím, nějak jakoby zkazy, pak to smícháš, povaříš, přidáš do toho kvasnice a ejhle. No, to víš, no, to takhle nějaká ženská vařila, zapomněla na to a pak ejhle pivo. Já to asi chápu, já si bych řekl, že na každý ten dobrý experiment je něco negativního. A to chápu. Ty vole. Co, ale jako to mi nějak byl dobrý? Okej, vypej to, ať můžu na vítězního panáka jít domů. Je půl devátý, já co blbneš? Tak můžeš tady něco mít, že jo? Což o to? Tady jsme zvyklí. Nebylo by to poprvé. Nemám tady raketu. No, Martin má svoji, že si může ti půjčit svoji starou. Přesně, chceš půjčit moji starou? Wow. Netváří se nadšeně. Říkal wow. No, ale ten výraz. Jak Martin psal hrdlovi. Mám novou raketu. Chceš půjčit moji starou? Co odpověděl hrdlat, jo. Já prostě úplně něco nesoumyslího. Já jsem si koupil raketu. Na to se tě nikdo neptá. Já jsem se tě ptal, jestli chceš půjčit moji starou. Myšlenou raketu, samozřejmě. No jistě, jak jinak. Pro těch, kteří nejsou zúčastnění, víš. Yeah. Tak přátelé, Luky, jsem zvědavá na tebe. Popáchnout to. No tak asi jo. Jakýho vítězního panáka si dáš? No by to úplně jasný. Jako. Bílej rům. Přesně tak. Přesně, hnusnou věc, ale protože to přinést, tak si to dá. Ale... Tomuhle si dal 4? Ne, 5. Já jsem dal tyhle. Tomuhle si dal taky 5. Ne, tomuhle si dal 5. Tam to bylo 4. Tomuhle si dal 4, je to 5, ale jako já nejsem takovej hnidopich. A tohle je 5 minus, tohle je 5 plus. No, takže asi tak. No pozor, totiž teďko oni říkali, že jako, já jsem si občas dávám ty ovocný nápoje. Tak jsem si o tom něco čet, tak to není úplně jako pozitivní. Tak tam píšou to, že třeba když si dáš ten nápoj, jak ten je třeba dělený z 3 pomerančů a 2 jablek. Tak kdo na posezení sní 3 pomeranče a 2 jablka prostě, že málo kdo. Jo. No ne, jako víc co, že... Ale že prostě z toho odebereš tu vlákninu a necháš tam tu šťávu s tou fruktózou. A že de facto, když to vypiješ, tak to tělo přehltíš tou fruktózou. Takže si otrávíš zdravím tím, no. Ne, ty játra, co to filtrují, tak mají toho strašně moc, že místo, aby ten cukr proměnili na energii, tak ho proměnili na tuk.
Je mnohem zdravější je prostě zelenina, která jako má stejný obsah vitaminů, ale bez té fruktózy. No, že v zelenině nemáš cukry, no. Přesně tak. Proto je zelenina zdravější. To mi vysvětlila teďka ten můj trenér ve fitku. Jo, no, máš to trenéra. Se mu říká, koupila jsem si ovoce. Ptala se o cukry. A no, mě to chutná. Jak říkám bratem, že ovoce, prostě když chceš fresh, tak musí být z mrkví a... Musíš mít celér. Řepíkatý celér. Přesně, celér mrkev, nebo celér, řepa. Řepa. A to to můžeš. No. Takže v podstatě jako člověk jí všech, jako vlastně nic nesmí. Můžeš všechno, ale... Tak z masa máš nejzdravější, nebo kdy máš nejmý tuku, máš kuřecí, že jo? My taky říkám kuřecí krutu. Kuřecí krutu? Kuřecí mutant. No každopádně já si dám tězního panáka, kapitána Morgana, bílej rum. Já kopu tady za cinnamona. Stejně jako tady tým japonský Shinamono. Jo. Arigato. Shimano. Tak hele, zdár. A co máš ty? To samé. Děka tam nejo. Shimano. Jste to exle? Jo. Aha. Oh. Yeah, that's not so good. Ten Fireball je prostě lepší, asi nemůžu pomoct. Mně přijde tohle jemnější než Fireball. No ale jako nějak, já nevím, prostě. I když ty tam sušíš 4 flašky Fireballu, já už si nepamatuju, jak to chutnání. Takže... Tohle je hnusný, Fireball je hnusný a tohle je Gold Strike hnusný, je nejhorší. Tohle je hnusný a tohle je nejhorší. Gold Strike je nejhorší. Gold Strike je dobrý. Já to byl špatný tyhle, to je 50% na sladký, tyhle, jak koncentrovaný cukr, tyhle, cukrný roztok s alkoholem. Vůbec si neposlouchejte, Fireball byl dobrý. Fireball je ono. No, ale co Gold Strike? Teda Gold Strike byl dobrý, Fireball taky, ale Gold Strike. Co jo? No bych prostě si radši dal toho Jima Beana, Beama? Maple, a co Jim to? Bean. Co to je, jakový? Ten Apple? To mě nějak, jako mě to popravdě vůbec neláká, ne? Bych pravdu řekl. Jako mě normální Jim Beam moc nechutná, ještě jako k tomu to je jabkové. Prostě Jim Beam, Maple, to zní zajímavé prostě, to je taky sladký, ale já bor mám rád, to mám rád. No ale máš rád ten bourbon, ale. To ne, no. Ale má rád javor. Ale tak nějak jako... Jseš taky stromošuk nebo co? Ne, jako myslím, že ten bourbon jako... Třeba z těch kukuřičných zápary jako nebyl tak zlej. Já bych docela chutnal. No, když máš wafle s javorovým syrupem. Jesse James. Nikdy jsem neměl, jo, nikdy jsem neměl wafle s javorovým syrupem. Ne, chyba. Si pamatuju, když tady byl Dunkin' Donut na Václaváku. No. Když to bylo nějaký dimenze se prolomily, že to tady bylo, tak tam měli nějaký ty donuty a měli tam s javorovou polevou. Nejlepší, nejlepší. Já vím, že jsem si od něj bral tu krabici, jsem si nejdal těch 12, že jo, abych to ochutnal všechno. Wow. Já s tím javorem byl nejlepší. A pak jsem tam kupoval a pak to tam šlo z kopce. Feťáci, obsluha na hovno a pak to zapili. Jako javorový syrup je dobrý, to já vždycky vzpomínám, když jsem byl prvně v Japonsku, když jsem šel tu ten poslední večer do McDonalda, protože už jsem měl ty rýže plný zuby. Jsem si tam dal maple custard pie, to byla prostě ta klasická taštička, taková teda byla bohuji pro čtyřúhelníková, to byl prostě ten custard, ten krém, a ne pudink, ale prostě custard, že jo. Custard je něco na tvaroch. No ale, no ne, no, jako já bych řekl, že jo, ne, to je taky žlutý, jako je to zase taky. Může být tvaroh žlutý. Ale custard není tvaroh. Ne, jako úplně, jo. Jako. To je prostě takový, to je něco jako cottage cheese, to se prostě taky do češtiny překládá blbě. Jak prostě, můžeš tvaroh do angličtiny? To je cheese, no. Žluklý mlíko. Cheesecake? Cheesecake je tvarohovej koláč, no.
No tak každopádně prostě ten kastet s tím maplovým syrupem, tyhle, taky možná tento, tyhle, s tím javorovým syrupem, a to byla taková ňamka. Říkal, tyhle, hrozně mě mrzelo, že to u nás nemá, a na druhou stranu jsem souhlasil s tím, co říkala sestra, která to nechtěla ochutnat, že by to fakt žrala furt, říkám, tyhle, jako asi jo, možná, no. Což víš to, to je zajímavý, že přesně Japonci mají hrozně zdravou stravu, díky tomu, jak jedí ryby, rejži, a tyhle ty věci. A přesně ty Američani, no prostě spolu tyhle ty McDonaldy, KFC, Pizza Hut. Hele, my jsme tam byli v nějakým řetězci. A taky hambáč, 3 masa a 5 mas. Tak jsem vzadil, že to byl japonský originál. Takže, teda. Že jo, bulka, no, ale je to to, jak se to jmenovalo. Nějaký to... Loteria. Loteria, burger nebo něco takového. Měl jsem oba. A ten 3 masa byl lepší. 3 masa byl lepší. A kolik to stalo? To je 1001? 500. To znamená za kilo. Takže jako. Kilo máš. 5 masa i burger, ty jo. Sýr. Maso, sýr, maso, sýr, maso, sýr, bulka. 5 mas je už hodně, že jo? To už je overkill, ale 3. Jako i ty 3, víš co, to bylo prostě takhle obrovský. Tak na obrázku to samozřejmě vypadalo, že jo, to a pak jako taková. A k tomu ta melon soda. Ano, melon, no tak melon na Japonci, že? No jistě. Teď už vím. Tak, ale máme vypito, ať už jako, vypito nebo vypito, ale to mohlo jako ukončit. Ne? Vole. Jako jo, jako je to pravda, no, cože. A ne, uvidíme se příště. So long, sakres. Těžko říct, co to znamená, uvidíme se příště. Uvidíme se příště znamená, takže že se uvidíme příště, jo, prdele. Tím, že bych jenom chtěl říct, že hrdle jedáš. Jo, protože prostě no, jedáš, prostě to jedáš. Ach jo. Aby jsme za chvilku nebyli jo, genky jedášů, jo. Víš, jak byl ten seriál HBO, česky to bylo Bratrstvo neohrožený, o Band of Brothers, o Band of Judas. Takže příště všichni takové ty kápy. Band of Judas. Budeme tady takhle sedět. Jaký kápy? Takové ty kápy, jak máš přes tu hlavu tu kapucu. No, ale co z toho? To měl Jidáš nebo co? Ne, to taky měl nějaký takový ti svoci. Mohl bys si z toho asociovat jakoby s tím, no? S tím jakoby starým, co tam jako nosili, s nějaký kapuci. We are the oldest. No, dobrý, jo. M? Uvidíme se někdy příště. Tak jo, mějte se. Tak za měsíc. Čau. Čau. Za měsíc.